Marta Jandová zo show Československo má talent priznala skrášľovacie metódy. Dokonca sa skloňovalo aj slovo botox a nový muž. Všimli sme si, že Marta Jandová aj popri časovom náročnom nakrúcaní show vyzerá naozaj nádherne. Čím to je? Říkám, že jsem hodně jsem se vyspala ze včerejšek na dnešek. Jinak, já nevím, můj muž mi taky říká, že po jeho boku jsem čím dál tím krásnější a že mu mládnu před očima, tak, ale nevím, co to je, není to nic a ani tohle, ani botox. S tím já nepracuju. V zákulisí show Československo má talent jsou většinou porodcovia sami, no zpěváčka si tam zobrala svojho muža. Mám skvělého muže po svém boku, který mě umí nádherně nalíčit. On tamhle stojí, tak to musím říct. Pavlík. Ne, to není manžel. Pavlík je, jak jsem říká, make-up artist. Že? Jsem se o sebou vzala z Prahy, protože všechny ženy dělá krásně. Aj tento raz to byla opět presila českých hovoriacích porodcov. Pozvání přijala fantastická Jiřina Bohdalová. Mě přitahuje ten nejvyšší. Jo, jak on stojí. A pořád tak. Já když si tak stoupnu, nic. On si stoupne a je to nádhera. To je ono. No jo. Moc se těším. No to je vždycky, když se někdo na chvilku vymění, tak je to vždycky větší legrace, protože už víte, co od těch ostatních máte očekávat. A když tam je úplně někdo jiný, tak je to vždycky takový jakoby obnovení. Nič jiné jako skvělou zábavu ani nečakajme. Martina Štefánková, Televízia Joj.